Ahoj, malá Evko. Jsou tady dvě možnosti, jak dostat koně. Buď ti ho koupí rodiče, anebo začneš jezdit na snowboardu, začneš trénovat dvakrát až třikrát denně, pojedeš na olympiádu, nakonec tu olympiádu vyhraješ a město Vrchlabí ti koupí koně. Takže já si myslím, že je to o dost zábavnější cesta, jak dostat koně. Když máme svobodu pohybu, dokážete cokoliv.